Tak lidi, já vás vítám u druhého pokračování na build betlu. Co se dneska bude odehrávat, to sám nevím. Snad to nebude moc těžký. A vůbec jsem nečekal, že bude 21 shlédnutí u prvního build betlu. Když půjdem stavět. Pokud chci odejít, tak můžu samozřejmě odejít sem. Počkej, až začne hra. Dobrá. Nazdar, čau. Trošku se to laguje. Tady je Steve Oblak se jmenuje. Wow, ty seš obro. Tak pojďte lidi. Ještě další. A nemá Bilmo, teda má Bilmo, ale nemá Bilmo. Tam má Bilmo. Bělka to je. Ne malá bělka jako střelka. Tak. Já bych si to ještě měl trošku stlumit, vždycky na to zapomenu. Vy jste vůbec něco slyšeli. A nemusel jsem řvát. 6 lidí, dělej, to je hacker, zase další hacker. Co tam děláš? Wow. Můžu se projít taky. Počkej, se skrčili, to je nějaký glitch, nebo co to je? Je to glitch? Není to glitch. Ještě dva. Pusťte mě ven. 8, dobrá. Farma. No tak to nebude zase tak těžký, ne? Vezmu hlínu. Ale pak je hlína. Ačkej, zvorana. No, to bude těžší. No. Třeba tenhle ten humus, ten by stačil? Ne. Dobrý, no. Lína, lopatka...